parchanti jedny. Sám si parchant. To je konec ta piče, když se cigáni v noci zamykají. Na měj! Kurat, nenechaj mě přece tady na chodbě stát jako psa! Ty pokoj, cíle, však je noc. Co ty si za pičus? Ty mi vidíš, já jsem na návštěvě! Prosím tě, já stávám každé ráno ve 4 jdu na ryby. Teď tady budeme čekat do 9, než se milostivý pičus probudí. Míchaný je nežeru. A počkej, počkej. Člověče, co ty to kouří z toho vejtbuku, když se tady všichni okrádíme? To je karbonizovaný vzduch, to dezinfikuje, to je dezinfikce. Houby teplým! Parcha ti dolů! Musím parchat! Dneska dom! A přeslechal jsem vaše jméno. Myslím, že vůbec nepatříte ke mně. Stano. Stano zaječí každou rozječí. On si postavit takovou věc skurvenou, chápeš to? Z toho cigana neuděláš, Romane. Stano, pojď se schovat. To zaspíš. Pár kapek. Co je chůva, zavři to pip? Prosím tě, já vím, jak se dělá slipka, ne? Do popela. 20 minut. Je to cajku. Možná se to mělo zakopat do země s horkýma kameněmi. Hovno, to je tím dřevem. I to dřevo je plný sraček z toho vzduchu, moc to fajruje. Rozumíš? Ano, upíčeme, uhněte! Na takový věci musíte filištronsky. Přineste ten stůl! Ten stůl, slyšíte, píčové? Já vám ukážu, jak se skáče přes kaluže. Může to stišit to dítě? Jak stišit dítě? To není rádio. To je živý tvor. Ty Stano, neměl bys jít brejle? Jaký brejle? Vím, jak se kurva vaří, ne? Jsem slepý, kurva, slepý jsem. To je z toho chlástu. Ty piči to začali dělat silnější. To světlo. Jura, nebembni! Ty jsi to neřídil! To není osobák! To je všecko z mezibrile, Juro!